Měsíc březen je v Litoměřicích opět nabitý kulturním děním. Městská kulturní zařízení přichystala řadu zajímavých počinů v Domě kultury, divadle i kině. Přes nás čekají samé mimořádné projekty. Prvním je především finále soutěže Little Star, která proběhne 18. března v Domě kultury. Máme za sebou semifinálové kolo, kterého se zúčastnilo 96 účinkujících, respektive soutěžících, takže 23 nejlepších se utká 18. od 18. Plesová sezóna pokračuje až do konce března. Nás čekají dva významné plesy a tím prvním je 21. března, 25. ročník Plesu Jara. Hraje tanci a poslechu nám bude hrát Band a vystoupí Petr Nať. Potom máme ples, ples, princeznovský, jehož pátý ročník z Heidi Janku se uskuteční 22. března, potom hned následně v neděli. V březnu konkrétně 28. se uskuteční také jeden velký ples soukromého subjektu. S firmou Gerhard Horejsek oslaví 25. výročí od založení také hvězdy showbiznesu, jako dvojce Mladý Náhlovský, Josef Laufr či Felix Slováček. Firmní plesy ale nejsou v litoměřickém domě kultury zcela běžné. Ples pana Horejska je tu poprvé, on naposledy slavil před pěti lety, ale v jiných prostorách. My jsme samozřejmě hrozně rádi, že ten ples tady proběhne. Jinak z firemních plesů tady každoročně probíhají ples Deli Lovosice a ovocnářský ples. Také v programu divadla Karla Hinka Máchy je z čeho vybírat. V divadle nás čeká 15. v neděli úžasná hra s Václavem Vidrou a Libuší Švormovou pod názvem Vrátila se jednou v noci. A potom 31. března máme souhrné dílo Williama Shakespeare ve 120 minutách. Je to krkolomý název, ale takhle se to jmenuje. Takže možná komu se zdá dílo moc obsáhlé na čtení, tak určitě jako výtah z díla Williama Shakespeara můžeme doporučit. Dále v divadle proběhne loutkový festival, je to již 12. ročník. Začíná 24. března, trvá celý týden a celkem se uskuteční 11 pohádek, takže je určitě z čeho vybírat. Pokud jste si vše nestačili poznamenat, naleznete program městských kulturních zařízení kromě výlepových ploch i na dalších místech. Je to na výlepových plochách, je to samozřejmě na webových stránkách, které jsou asi nejucelenější, nejpřehlednější, takže tam najdou uh, lidi na, uh, v informace úplně všechny. A dále to jsou potom skládačky, které uh, distribuujeme na našich místech a ty si mohou lidé odnést domů. My od března představujeme novou skládačku. První je souhrná pro všechna tři zařízení a druhá je speciálně pro kino, protože uh, v kino počet projekcí už dosahuje obrovských rozměrů a když promítáme třeba pětkrát denně nějaký film, tak už se to stalo velmi nepřehledným. Takže kdo chce přímo jenom kinovou skládačku, tak určitě sáhnout poté s názvem Kinomáj.